Loni bylo při dopravních nehodách na orlickousteckých silnicích usmrceno 12 osob. Po nedávné havarii přibude na silnici 1/14 další pomníček. V úseku mezi Českou Třebou a Ústím nad Orlicí bude připomínat zbytečnou smrt 12-leté dívky. Minulý pátek se řidiči jedoucí po silnici první třídy z České Třebové směrem do Ústí nad Orlicí setkali s objížďkou. Policie odklonila dopravu přes Dlouhou Třebovou. Nedaleko této obce totiž došlo k dopravní nehodě vozidla, které řídil 28-letý muž. Patrně nepřizpůsobil rychlost jízdy svým schopnostem a v levotočivé zatáčce dostal smyk. S vozem přijel do protisměru, kde narazil do stromu. Ve vozidle s ním cestovala spolujedoucí mladší 18 let. Zatímco řidič z havárie vyvázal s lehkým zraněním, pro nezletilou dívku měla kolize tragické následky. Svým těžkým zraněním totiž v nemocnici podlehla. Dechovou zkouškou bylo vyloučeno, že by řidič před jízdou pil alkohol.